Pořadí 11. ročník meziškolních konferencí Rady mladších se letos poprvé uskutečnil také v Olomouci. Studenti středních škol z celého kraje měli možnost vyjádřit se k tématu duševního zdraví. Akci pořádá nezisková organizace Dělej, co tě baví. To jsme před lety založili právě za účelem toho, abychom motivovali mladé lidi k tomu, aby se šli za svými sny a ideály. My si myslíme, že ty konference mají přínos nejenom pro samotné studenty, ale pak i pro jejich učitele, kteří vidí ty děti v úplně jiném světle než ve třídě. No a pak samozřejmě i pro odborníky. Konference se kromě studentů a učitelů účastní také výchovní poradci, metodici prevence nebo psychologové. Já si myslím, že to je otevření toho dialogu vlastně mezi tou dospělou generací a tou dospívající generací, protože my si můžeme myslet, co ty děti trápí, nebo co ty mladé lidi trápí, jak se na to dívají, co vlastně potřebují. Ale oni nám to říkají a v té diskuzi vlastně se vytváří vlastně taková jakoby společná spolupráce. Z výzkumu vyplývá, že mladí lidé se nejčastěji potýkají s úzkostmi a depresemi. Péči o duševní zdraví by neměl proto chybět kvalitní spánek, zdravá strava, dostatek volnočasových aktivit a trávení času s blízkými. V případě dlouhodobých obtíží je vhodné vyhledat odbornou pomoc. Porovnávání se s někým krásnějším, šťastnějším, šikovnějším. Ty školy mají možnost se zapojit buď jako diskutující, to znamená, že vyšlou svoje zástupce spolu s učiteli a jdou takzvaně pouze do publika diskutovat. No a nebo jsou to ti odvážnější, kteří přijedou a jdou prezentovat svoje názory. Studenti si letos mohli vybrat ze tří tematických oblastí, jako je recept na štěstí, participace a mezigenerační spolupráce a kvalita života v České republice a ochrana naší demokracie. Zaměřoval jsem se na cíle, protože mladá generace dneska nemá skoro žádné cíle a chybí jim vlastně nějaký ten směr do toho života, kterým by se potom mohli vlastně celou tou dobou ze svého žití nějak tak procházet. Chtěli jsme hlavně poukázat na to, že je důležitá spolupráce, jak vlastně mysli, tak těla dohromady, že vlastně to spolu vlastně úzce souvisí a že vlastně jedno bez druhého nebude úplně jako ideální. Nejzajímavější příspěvky ze všech konferencí budou prezentovány na závěrečném finále, které se bude konat 16. prosince v Praze. Kateřina Herelová, Televize Morava.